poslední době si určitě alespoň jednou slyšel o fake AirPodech, které lidi kupují na čínských e-shopech jako je PandaBuy nebo třeba i AliExpress a následně je prodávají na Facebook Marketplace, Bazoši nebo podobných webech. Některé repliky jsou dokonce tak věrohodné, že nejdou pomalu rozeznat od těch originálních. Když jsem se do toho trochu více ponořil a začal zkoumat, jak to celé vlastně funguje, začalo na mě vyskakovat více a více odkazů na tyto 1:1 produkty. 1:1 proto, že by měly být kvalitou 1:1 k originálu. Což jsem tedy udělal, objednal jsem si z PandaBuy ty nejlevnější AirPody, které jsem našel za 500 korun. Pak mě teda dalších 500 korun stála ještě doprava, ale vzhledem k této ceně jsem měl vyloženě nulová očekávání. Trvalo měsíc, než mi sluchátka přišla a komunikace ze strany PandaBuy byla dost matoucí. Vím, že když zboží přijde do warehouseu, tak ho nafotí a zeptají se, jestli ho chceš opravdu objednat. Ale poté, co byla sluchátka už na cestě, jsem dostával další různé zprávy, které upřímně nevím, co znamenají doteď. A k tomu všemu byly sledovací údaje nejdřív v čínštině a pak v němčině, takže jsem jim nerozuměl. Nakonec sluchátka ale přišla a teď se podíváme na to, kvůli čemu jste na tohle video nejspíš vůbec klikli. Sluchátka jsme rozbalovali společně s chábrama, takže od těch se z tohohle videa stal oficiálně shitpost. Z PandaBuy. Ne, to je z toho, z Apple. Co AirPody z PandaBuy, vole? Ty si piš. Prosím, a to mluví, kámo. Aby se to nerozbilo, že jo? To by byla škoda totiž. To by byla velká škoda. Ty vole. Co to je, vole? Taková domin, kámo. To smrdí jak Čína, kámo. Do píči, kámo, ty zabalil do igilitky, ne do píči. Ty píčo. A nebo jsou originální. No ty vole. To je crazy, kámo, to je opravdu crazy. Otevírej. No to nefunguje, to To je extrémně smrdí, vole. to tam bylo. Tak to je nejhůř zabalený jako tohle. To je tak, víš, takhle to teď balej. To byl docela nevhodný dárek, co? A jo, Skibidi, Sigma. Ty vole, made in, jo, oh shit. Jak masný AirPody, kámo. Nejsou. Jsou A je to tady. Jsou Venom, To je zabalený. I just wanna be your Sigma. To jsou originálky. Kam? Počkej, A to vypadá actually to dobře. vypadá dobře, vole. USB-C, který to ani nemá, ne, vole. Říká se to mám připojit, ne? To by ani nemělo mít. Connect. Hold the button. A mluví to, přesně to mluví. Wow. Kámo! A to nejsou dvojky, ne? Nebo jsou? Já nevím, jak to funguje. Jsou to dvojky, jo. Jsou to dvojky. A mluví to. Máš tam tohle. Děj, zapoj to. Jak to hraje? Nehraje. A to nezní dobře. To má basy jak zmrt. To má až moc basy mi přijde, kámo. To je bas buslí prostě, kámo. A na to co pojde? Alebo. Recenze. Dávám 9 z 10. To si nebude mít. Halo. Tam to je úplně stejný, kámo, to nefunguje. Jak už jsem říkal, měl jsem nulová očekávání, takže mě sluchátka dost překvapila. Mají sice hrozně buslý basy, nefunguje potlačení okolního hluku a nesedí pořádně v uších, ale za tu cenu se to dalo očekávat. Já osobně nepoužívám Apple produkty, takže nemám přímé srovnání s originálními AirPody. Každopádně používám sluchátka Galaxy Buds 2, které na tom budou zvukově dost podobně jako AirPody a ten rozdíl v kvalitě je tam rozhodně znát. Na což jsou sluchátka ale rozhodně dobrá je vzít se je do gymu a to kvůli těm basám. Chábr s nima cvičil a nebylo to tak špatný, ale asi zůstane u těch svých. Jestli si teďka říkáte, že sluchátka určitě půjdu prodat na Facebook Marketplace, tak ne, nepůjdu. A i kdybych chtěl, tak se sériové číslo na krabičce liší s tím na sluchátkách a v nastavení telefonu. Nevím, jestli kdybych si koupil nějaká dražší sluchátka, jestli by sériové číslo náhodou nesedělo. Každopádně obě sériová čísla mají aktivní Apple Care Plus.
Ale asi ti je jasné, že číslo je akorát skopírované z jiných sluchátek a tyhle žádný Apple Care nemají. Děkuju, že si video dokoukal až sem. Pokud se ti líbilo, nezapomeň na like a odběr, a pokud bys chtěl, abych si příště zkusil objednat například iPhone 15 nebo jiný produkt, napiš mi to dolů do komentářů.